chcete lidi, vítá se novýho videa na mém prvním kanálu, na mém druhém kanálu. I love you, Greepex, a to jsou, možte to prostě Greepex, vidíte tady jedno, teď mi let na vstup a má se, a teď to budou vlastně plný věci, co se jako má správně dělat. Jo. Takže byste si měli brát takhle, prostě tam seš, ale řekli, jak jsem se ho furt brala takhle, pojď trošku. Tady vidíte hrdečka, tam seš, tady vidíte hrdečka a já to stopnu a dojdu ještě pro 3 mlhčata, takže zatím ahoj. Takže jsem tu zpět a tady mám tři mlhčata tady. Hrdečka, teď ještě protože chtějí domů, takže já tady toho odnesu, takže ahoj. Takže jsem tu zpět. Tady ten zrzek už přestal peštět a tady máme samici. A máme se držet teda takhle. Já jsem si teď na to vzala samici. A protože ta je taková klidná. Jenom se jí musela chytat, takže tam to všechno ukázám. Takže a je to o tom, že se má držet takhle vždycky pod hratečkami, když ho držíte takhle. Takže já ho jdu odjít, protože kňučí to. Nebo ne, to je tím, oni mají strašně citlivý zadeček. Já ho jdu odníst, takže tady to bude druhá část, Takže jsem tu zpět. Samici už jsem odnesla, tady to je můj, tady tomu malinkýmu, vidíte? Trochu pustý. Můj je 26, má se 3 týdnů u mamky, ale že když teď máme toho jeho kamaráda z Hradka, takže byl klidnej. A když se všimnete, tak já jsem si myslela, že to je špína, vy to asi nevidíte, ale na tom zadečku to je hnědý, takže se zbarvuje, to nebude takhle bílý, jako to je. A teď, když je dám takhle z Hradka a to sobě tak vrzek začne vrnět. Nevím, proč to vrní, ale se kouknete. Tak tohle se říká jako, že to je vrnění. Že to je spokojení, ale není. Já to nevím, co mluví, proč vrní. Ale tak, když tak se kouknete na Aloe Batluše, myslím. A tato je popisuje víc než já, ale teď když se kouknete, vrní. A tam běločkej něco, co to kopal. A teď rozrostoj. Výživa je prostá, ale to nebudu dělat hned takhle to najednou, takže tady to asi stačilo. Doufám, že se vám tady to upozornění líbilo, takže ahoj.